Před 2 lety jsme hostovali ve Švýcarsku, dělali jsme tam show pro švýcarský kadeřníky a teď po 2 letech zase přijeli švýcarští kadeřníci k nám, skupina Moving Hair a její art team a vyrábí se u nás ve studiu Fellini právě nové módní fotografie účesů pro nadcházející sezónu. French. We work with 2 colors. One color a little bit cold. Jedná se vlastně o trendovou kolekci, kterou skupina Moving Hair bude využívat vlastně pro účely propagace kadeřnického oboru.